Stavba střelnice se blíží svému konci. Já bych chtěl připomenout, že jsme začali stavět někdy na konci roku 2024 a ten termín, který držíme pro dokončení, je konec prázdnin. Nejpozději od září by už střelnice měla sloužit veřejnosti. Ta cena byla někde kolem 140 milionů korun. Ta střelnice nebude provozovaná městem, ale bude provozovaná naší městskou společností Vítkovice Arena. Ta střelnice určitě tady chyběla. Víme, že tady historicky už objekt střelnice byl, který nebyl náš, který byl ale v dezolátním stavu. Ten projekt se připravil, ale vlastně nešel nikdy do realizace. Byl to projekt, který byl v šuplíku. Já mám radost z toho, že jsme ten projekt vytáhli, oprášili, aktualizovali, že jsme se do toho dali, protože ten prvek té infrastruktury tady chybí. A když říkám tady, tak nemyslím pouze v Ostravě. On chybí opravdu v celé České republice. My tady dneska máme silnou střeleckou komunitu, ať už hobby nebo profil, nebo tu sportovní, tak samozřejmě neodpovídá tomu ta infrastruktura těch krytých střelnic. Dneska v České republice takovéto zařízení, kde by se byly možné konat mezinárodní soutěže, profesionální příprava střelců, tady nikde není. Ta představa o tom provozu je teda taková, že zde budou cvičit jak profesionálové, tak potom ti sportovní střelci, ale určitě to bude otevřeno i pro veřejnost. Ta budova je navržena tak, aby vlastně všechny potřeby všech těchto tří skupin uspokojila a já si od toho slibuju, že jednak střelecká komunita získá kvalitní zázemí, ale jednak, že budeme vlastně jedni z mála v širokém okolí, kteří budou schopni provozovat třeba ty střelecké soutěže. Ten projekt se datuje, ten začátek někdy do roku 2015, kdy vlastně proběhly první schůzky s tehdejším předsedou vlastně sportovního klubu policie. Následně jsme podepsali memorandum s KP, respektive s krajským ředitelem policie České republiky, kteří nám vlastně vložili do toho projektu pozemky. Bylo to velice nezištné z jejich strany, protože za to nic nechtěli a vlastně díky té jejich péči jsme mohli zahájit projekt, protože najít místo pro střelnici ve městě je velice obtížné. Proto to místo, které už zaprvé bylo zatíženo tou střelnicí, to znamená, to místo bylo vybráno dobře už v minulosti a vlastně široko daleko odsud není nikdo, koho by to významně rušilo. Samozřejmě ta stavba je přizpůsobená tomu, že i kdyby tady v budoucnu k nějakému významnějšímu rozvoji došlo, tak vlastně ten zvuk by se neměl šířit dál. Že v nadzemním podlaží uvidíte vlastně 22 stavů, které jsou prozduchové zbraně, čili to jsou ty, které nemůžou ublížit, proto jsou nad zemí a v podzemí pak jsou vlastně 15 až 6 stavů pro pistole a pušky, kde už se může střílet až na 50 metrů a v těch místnostech je balistická ochrana. Jsme u vodárenského zdroje Nová Ves a já poděkuji projektantům a zhotoviteli, že pamatovali na to, aby ta stavba byla opravdu začleněna do toho území. Je přívětivá přírodě a krom prvkům zelené střechy, která je bezmála ze svojí rozlohou někde k 1700 metrů čtverečním, což se bavíme o 2 stavebních parcelách, a hospodaření s vodou, popínavé rostliny po vertikálních částech fasády je něco, co opravdu tuto mimořádnou sportovní stavbu integruje do prostředí, které je zajímavé. Předpokládáme někde v příštím roce by vlastně mohla být zahájena stavba infrastruktury a převaděčů mostů, které budou překlenovat 28. října, a to jak s cyklistickou dopravou, tak pěší dopravou. Budou podle komunikace u koupaliště a vlastně přemísťovat i onu plzeňskou poměrně frekventovanou komunikaci, kde se právě dostaneme k této střelnici. Toto budování těchto mostů by mělo být z evropských dotací a díky tomu se vlastně ona zaintegruje ještě kromě přírody, tak i do občanské bavenosti, do infrastruktury, ať už pěší nebo cyklistické dopravy, a díky tomu bude napojena právě střelnice i chodníkem k světelné signalizační křižovatce u vodárny, tak aby opravdu byla navázaná pro občany a dostupná nejenom auty, tak k tomu bude nezbytné dokončit ten projekt lesoparku Benátky, který s tím počítá. Myslím, že realizace je možná už v roce 2027-2028. Nic samozřejmě s touto výstavbou bude spojeno i revitalizace samotného území Hulvatského kopce a myslím si, že díky tomu vlastně na atraktivitě tato stavba sportovní bude mít větší rozměr. V tuto chvíli jsme ve fázi velmi intenzivního jednání se zástupci Českého střeleckého svazu, kteří by měli střelnici využívat pro tréninky střelecké reprezentace, jak ve vzduchovkových, tak malorážkových zbraních. Mělo by zde najít své zázemí regionální střelecké centrum Morava a kromě českých střelců
by zde měli mít možnost působit i čeští parastřelci. Jsme momentálně v jednání i se zástupci České parastřelecké reprezentace a České asociace handicapovaných střelců. Je vidět, že zájem o toto zařízení bude skutečně velký, protože všichni sportovci, kteří se chtějí připravovat na té vrcholné úrovni, tak takovéto zařízení v našem regionu a v podstatě kromě Plzně v rámci České republiky nikde k dispozici nemají. Takže pevně věříme, že po té sportovní stránce si najdeme velmi široké uplatnění a využití a možná ta nabídka, kterou zde budeme mít, bude i nedostatečná vzhledem k tomu zájmu, který již registrujeme i například ze strany některých zahraničních střeleckých asociací. Co se týče široké veřejnosti, tak ta bude mít rovněž možnost využívat toto zařízení nejen pro klasickou střelbu z pozičních stavů, ale bude zde možnost i střelby v pohybu, takzvané IPSC střelby, kdy střelnice v zimních měsících umožní trénink pohybové střelby i s vybudováním mobilních drah. To vybavení, které tady potom bude, to střelecké, je v podstatě na úrovni vlastně olympijských her a nebo mistrovství světa. Tato stavba je i začleněna do toho ekologického systému tady okolí. Bude tady spousta zeleně, která tady ještě dokola bude vysazená do budoucna. Je tady řešení odvedení dešťových vod, jsou tady zelené střechy, takže si myslím, že ta stavba určitě bude velkým přínosem pro město Ostravu. Už vlastně jsme před dokončením té stavby provádíme opravdu práce, které už jsou definitivní, které budou viditelné. Co se týká exteriéru, tak už dokončujeme pouze sadové výpravy, což je sazení stromů, vysadba keřů. Ještě provádíme dopravní značení, jak vodorovné, tak svislé. Teď dokončujeme vlastně na vlastním objektu zelenou střechu, tam je pokladka travních koberců. Co se týká interiéru, tak tam už opravdu děláme ty dokončující práce, co se týká zdravotechniky, tak už osazujeme umyvadla, zařizovací předměty, zprovozňujeme veškeré systémy, chybí nám ještě dokončení akustických panelů a protiodrazových panelů. A samozřejmě v neposlední řadě potom teda střelecká technologie, ta bude úplně poslední.